Nazdárek, bahnožrouta, já ti vydám rušího videa, dneska tady máme CSGO luck, máme 4200 coinů a jdem si dát jeden nádherný all-in, hned vám ukážu, o co půjde. Nebo nebude to all-in, nebude to úplně all-in, ale bude to třeba za půlku balance. Každopádně pokud je tě 18+, máš nějaký penízky navíc a rád by si zagamil na CSGO luck, použij promokód EXOT1337 nebo dole odkaz pod videem, přesně když se registruješ, dostaneš 100% depozit bonus zadarmo kejsky a hlavně mi tím extrémně pomůžeš. Děkuju moc a hlavně mě sleduj na Instagramu EXOTXL, abys věděl kdy co, jak se děje a aby si viděl můj nádherný obličej. No nic, jdeme na to. Takže jdeme na to, 2v2, most popular, dáme 100 až 500 a jdeme danger zóny a jdeme jich 10. Je to za 2900 coinů. Pokud to nevíde, máme 1300 balance, je to za víc než polovinu balance. Při nejhorším nám ještě zůstane 1300, se kterými můžeme ale pracovat. V minulém videu jsem půlnul Gangneera, nebo teda můj bot půlnul Gangneera. Doufejme, že ho dostaneme i teď. Týpci začínají styletem Fate. Za 591. Pome, něco fakt jako hodně dobrýho. Kdyby to padlo doleva, tak je konec. Bayonet Ruby a Crimson Web M9. Máme Karambit, ne, Karambit Emerald, kámo. Kolik je na to procent? 0,1%. No, tak tohleto se bude otáčet kurevsky těžko. Rip Exo tady už píše týpek. Bayonet Ruby a Falchion. My prohráváme prostě o 5000 coinů, ale. My prohráváme o 5000 coinů. Kdyby se potřebovali ještě jednu nějaký takovýhle bayonet vytáhnout třeba. Nebo Gangneer. Prostě jako chybí nám hodně. 750 coinů jako pomůže poslední dvě kejsky. Potřebujeme 4,5 tisíce coinů. Máme Navaju, to je málo. Potřebujeme 5 tisíc coinů vytáhnout. Potřebujeme 5 tisíc coinů. Pome, prosím. A to je málo. A ještě nám to přepadne, jim to dá ještě karambit za litr. Ach jo, ty krávo, kolik to zaplatilo? To zaplatilo strašně moc. 9 tisíc. Do píči, máme 1300, zkusíme tady nějaký kejsky, zkusíme takhle 2v2, když to nevyjde, půjdeme all-in za 520, tohle je za 800 coinů, tohle kdybychom vyhráli, třeba by nás to hodilo docela vysoko, můžeme zkusit nějaký pořádný all-in, ze kterých by byly reálně prachy a ne takovýhle hovna. OK, máme 200, oni 150, jdeme na royalty, z tohohle musí padnout bomba, hovno, 1700 karambit. Pome, prosím, já se chci dostat zpátky. Stiletto Atalon. OK, takže si odnášíme kolik? Těch 2,5. 2780. Já mám nápad, já vím, co udělám. Když to platí. Když to zaplatilo Heizlum proti mně, tak to zaplatí i mně. Jdeme na to. Do 10 se nevyjdu, dáme jich 9. 9x ta stejná case, ze který frajerovi padl Karambit Emerald. Pome. Prosím, ty píčo. Pome, nějakou bombu chci otevřít. Začínáme aspoň hitem. Sice ne nějak šílený, ale je to hit. Druhá kejsa. Motýlek Slaughter. 1500 coinů. Už jsme na 1900, ale když vím, co tady padá, tak vím, že prostě jim stačí vytáhnout jeden item a porazí mě tím prostě. To byla třetí kejska. Jdeme na čtvrtou. Nic. Fú, kámo. Normálně se klepu, ty píčo. Já fakt to chci vyhrát. Pátá kejsa, to je ono. Vytáhli Wild Lotus a už jsou ve vedení. A zbývají 4 kejsky. Pojďme něco půlnout. Nic. Kromě tý Navaji a Motýlku jsme nic nepůlnuli. Oni mají jeden půl, ale prostě byl dobrý. Třetí kejska, nebo třetí od konce, oni mají dalšího Wild Lotuse. Do prdele. My potřebujeme půlnout přes 2200 zhruba. Máme na to dvě kejsky. Takže se mi to seklo. Jen nesnáším, když se to sekne. A prohráli jsme to. Ty píčo. Ach jo. A ono to ani nezaplatí to. No dobrý, zaplatí, že jo. Čumkolik jim to dá každému. Z 2600, 4400. No, takže tak. Jediná šance, jak to teď vrátit, je dát 100 až 500 a zkusit Zeuse. Zkusit Zeuse 1v1v1v1. Zkusit se dostat třeba aspoň na 5 kilo. A zkusit to nějak otočit třeba z 5 kila, ale museli bychom teď trefit. To z tohohle budou třeba 300 max. A ještě se bude točit mezi mnou a tamhle s tím botem. Kuže bychom to z takovýhle částky comebacknuli, musí nám ale padnout zelená. Padla nám, takže máme kolik? To bude fakt málo. 331. Dáme 2v2 a zkusíme to prostě. Dáme tam jeden danger zone a dáme crazy mod. Když nám to nepadá, tak ať to padá jim a my to potom jim jenom ukradneme. 2v2 crazy mod. Pome, na jejich straně dvakrát Karambit Emerald. Pohodička, pome na to. A nepadlo nikomu nic. No a tohle je konec, borci, protože s tímhle s tím já už nic neudělám. Zkusíme schválně wheel, zkusíme dát všechno na
na 4 lístek. Dlouho jsem nic netrefil na 4 lístek. No ale pravděpodobně to netrefí. Díky, že jste si dívali na tohleto kratoučký video. Bohužel, nedařilo se nám. Věřím, že ten all-in pořádnej příště trefíme. A to je asi všechno. Díky, že jste se dívali a těším se na vás u dalšího videjka. Mějte se krásně a zatím ahoj. Čau, čau, čau. Netrefila. Mrtka, já jsem věděl, že to netrefí. Střiš, že bych já měl štěstí? Já, že bych měl štěstí? Neblbni do píči. Neblbni, ty vole. Ach jo.